Maminky v Prušánkách založily svůj klub již před 8 lety. Společně tak trávili čas v kolektivu se svými dětmi a začali pociťovat, že by bylo dobré dát jejich aktivitám nějaké důstojné místo, kde by si děti mohly společně nejenom hrát, ale i vytvářet s rodiči nějaké zajímavé aktivity. Přišli tehdy za mnou a s požadavkem, zdali bychom neměli nějaké vhodné místo. No a tady vlastně na tomto místě, kde stojíme, tak byl starý domeček, který vlastnila obec, že bychom mohli povýšit trošičku tu činnost toho klubu maminek a zřídit něco ve stylu klubu dětí a mládeže, kde jsme se inspirovali v několika obcích po republice, kde něco takového funguje. A takže to všechno se tak nějak potkalo a v roce 18 jsme vlastně získali dotaci. Začalo se s přestavbou toho domečku do té dnešní podoby. Byla to dotace, kterou jsme vyřizovali přes Masku, místní akční skupinu naší tady lokální. A byla to dotace zhruba ve výši 1,5 milionu a celkově náklady byly kolem 2 milionů korun. Klub dětí a mládeže u nás v Prušánkách je charakterizovaný spíše pro děti předškolkového věku, zejména děti od toho roku do 3 let. A máme dopolední odpolední aktivity a společně děti učíme se socializovat v kolektivu a aby měli už nějaké návyky, když potom nastoupí do školky, tak aby se nebáli kolektivu a těchto společných věcí. Či to byl vlastně nápad něco takového udělat? Nápad to byl můj, ale když jsem s tím přišla za panem starostou, tak velice nadšeně přikývl a šli jsme do toho spolu, takže za to mu patří určitě velké díky celé obci Prušánky. Pro spokojený život je velmi důležité, když obyvatelé vytváří aktivity, které obec podporuje a vítá. Jaké jsou tedy ohlasy na klub dětí a mládeže od občanů? Vidíte, že to prostředí tady skutečně je pěkné, je udržované. Navíc ještě tu místnost používají jako klubovnu skauti místní, takže vlastně ta budova má využití v podstatě celotýdenní, celoroční. A co jsem slyšel od občanů, tak říkají, ano, je to hezký nápad, jako funguje to, takže co víc si přát. Jak vlastně funguje váš klub dětí a mládeže? Je to stejné jako ve školce, kdy vlastně rodiče přivedou děti a potom se pro ně staví, nebo funguje to jinak? Určitě ne, oproti školce jsou tady rodiče spolu s dětmi a taktéž se zapojují. Jo, takže se zapojují jak děti, tak maminky. Maminky jim samozřejmě pomáhají, protože jsou opravdu menší děti, když to v té školičce už jsou děti více samostatné. Takže určitě i s rodiči vždycky s doprovodem. Zájem je opravdu velký a kapacita třeba ve vnitřních prostorech na tu zimu nebyla až taková, tak teď už teda maminky, už za náma přijďte, už můžete, jo, tady je místa dost venku. A my máme takový program, že se vždycky přivítáme v kolečku, máme společné nějaké říkanky, písničky, potom máme různé tvoření, říkáme tomu tvořeníčko tvoření, kdy každý ten týden máme tematický a s tím vlastně to navazuje potom na další aktivity a po každé teda si uvaříme něco sladkého nebo polévečku, takže děti si se i nají a jdou spokojené už potom jenom domů spínkat. Klub dětí a mládeže svým zaměřením pomáhá dětem socializovat se v kolektivu, protože vždy je s nimi maminka nebo tatínek, kteří se zapojují do aktivit společně a tím překonávají bariéru kontaktu s druhými dětmi. Ale samozřejmě pomáhají i samotným rodičům, kteří se mohou seznámit a navázat nová přátelství. Určitě navážou nové vztahy. Já jsem tady teda předtím nikoho vůbec neznala a mám za ty necelé 2 roky okolo sebe plno úžasných lidí, takže určitě navázání nových kontaktů. Pro své členy klub připravuje různé vzdělávací akce, kurzy a další aktivity, tak aby se vzájemně členové nejenom poznávali, ale i vzdělávali. Na tyto aktivity je potřeba zajistit financování. Provoz hradí ze svého rozpočtu obec, ale paní Čulenová ve spolupráci s obcí čerpá i různé dotační tituly. Klub dětí a mládeže v Prušánkách je financován a podporován převážně z obce, takže obec Prušánky, ještě jednou velké dík jim za to patří. A jednou do roka si žádám individuální dotace od Jihomoravského kraje na nákup, ať teď třeba jsme tady pořizovali venkovní domečky na zahradu v loňském roce, to byl zase projekt Kdo hraje nezlobí, tak to jsme nakupovali různé motorické prvky zase dovnitř do klubičku, do herničky.